V tomto videu bych vám chtěl povědět příběh svého v pořadí šestého zesilovače. Nebude to úplně video, jak jste zvyklí, ale spíše prezentaci fotografií. A věřte mi, že jsem se tentokrát opravdu snažil mít všechny na šířku, ale zvyk je železná košile. Před spoustou let jsem postavil svůj první elektronkový zesilovač ve třídě A s elektronkami ECL82 na základě Danikova schématu. Ani po několika hodinovém průzkumu záloh všech mých záznamových médií jsem ale nenašel lepší fotografii než je tato. V nízkých hlasitostech byl zvuk celkem použitelný, ale při vyšším výkonu došlo k přesvícení malých 3 V transformátorků, které jsem tehdy, co by chudý středoškolský student, použil jako výstupní převodníky. To se projevilo známým chrochtavým zkreslením. Tento zesilovač byl zabudován do spodní části krytého DVD přehrávače, ale dříve než se dočkal úplného zakrytování, tak byl rozebrán jako dárce dílů. A tento elektrolit kusem lepidla a pár součástkami okolo byl pozůstatek neúspěšného pokusu o zvukem modulovanou žárovku. Vraťme se teď ale zpátky do roku 2023, kdy mě všeobecné znechucení z všudy přítomných moderních technologií donutilo nápad stavby elektronkového zesilovače oprášit. Tentokrát jsem se ovšem rozhodl to vzít poctivěji a v celém zesilovači nepoužít ani jeden PN přechod. Začal jsem tedy studovat teoretické informace, abych zjistil, které zapojení je pro mě nejvhodnější a případně si dokázal upravit některé jeho detaily na míru. Jako první jsem na okruh koupil výstupní transformátor, protože jsem zjistil, že je to nejhůře dostupná součástka a tím pádem musím přizpůsobit zbytek konstrukce. Protože měl tento převodník symetrické primární vynutí, rozhodl jsem se pro konstrukci typu push-pull, tedy zesilovač ve třídě B a do určité míry taková obdoba tranzistorového polomostu. Jako výchozí bod jsem použil článek od pana inženýra Vlacha, který vám přikládám do popisku videa. Další informace jsem vyčetl v bakalářské práci pana Strejce, který ovšem ve své konstrukci použil několik PN přechodů, což jsem si já zakázal. Z YouTube kanálu bych zde rád jako zdroj uvedl českého autora Rapa Projekty, potom Američana Uncle Doug a Kanaďana Paula z kanálu, jehož název si netroufám vyslovit. Výrobu zesilovače jsem zahájil převinutí napájecího transformátoru. Ve svých zásobách jsem našel nepotřebný transformátor o výkonu 100 V, který jako jeden z mála neměl svařené jádro. Teoreticky by se tak dalo rozebrat a opět složit. Transformátor jsem kdysi dávno vykoupil ze sběrných surovin asi za 70 korun. Jeho sekundární vynutí mělo 530 V a primární vynutí bylo univerzální buď pro 230 nebo 400 V. Příjemným bonusem poté byla možnost kompenzace výstupního napětí odbočkami plus minus 15 V na primáru. Rozhodl jsem se tedy zachovat jednofázovou část primárního vynutí, která už byla dříve profesionálně spočtena, a měl jsem tedy jistotu, že se jádro nepřesytí. Zbytek bude muset jít pryč. Odstrojil jsem tedy svorkovnice a konstrukční součásti transformátoru. Pokusil jsem se z jádra vytáhnout první plech typu E, který byl ale velmi pevně přilakován a podle hesla co nejde silou, to půjde větší silou, jsem jej úplně roztrhal. Až pak jsem si vzpomněl na starý trik, kdy jsme dříve vařili staré impulzní transformátory ve vodě, aby je bylo možné rozebrat bez poškození jádra. Protože jsem ale chtěl primární vynutí zachovat, tak jsem si nemohl dovolit hodit celý transformátor do vody a místo toho jsem primární vynutí připojil na stejnosměrný zdroj a nechal ohřívat výkonem okolo 40 W. Každý 10 minut jsem poté chodil trafo kontrolovat a v momentě, kdy jsem na jádře nedokázal udržet ruku, jsem zdroj odpojil a pustil se do dalšího rozebírání. Teď už to šlo opravdu jednoduše. Obětoval jsem jednu čepel zalamovacího nože a jeden plech typu I, kterým jsem plechy postupně odlámal. Tady už se díváme na kompletně rozebrané a rozstříděné jádro. Kromě zmiňovaného jednoho roztrhaného plechu E a jednoho vyrážecího plechu I přežilo všechno. Za důkladného počítání závitu jsem poté odstranil sekundární vynutí a 400 V část vynutí primárního. Překvapilo mě, že oproti malým pulzním transformátorům bylo vynutí zhotoveno velmi ledabyle, s mezerami mezi závity, velkým počtem křížení a bez prokladů mezi vrstvami. Primární vynutí bylo ale od toho sekundárního izolováno velice důkladně. Spočítal jsem, že poměr vychází téměř přesně 2 závity na 1 volt. Vytiskl jsem si dva nástavce, které mi umožnily přesné upnutí kostry do navíječky. Protože jsem ještě neměl vymýšlené některé detaily konstrukce zesilovače, rozhodl jsem se trafo navinout trochu univerzálněji. Kvůli použití elektronkového usměrňovače musí být vynutí symetrické, kdy střed zapojíme na minus a kraje pak přes dvojitou diodu na plus. Navinul jsem tedy celkem 12 závitů, což bude odpovídat 2x necelých 300 V s odbočkami plus minus 200 V, které se budou hodit pro oživování zesilovače, po případě při použití menších elektronik, než jsem měl původně v úmyslu. Dále jsem navinul dvě nezávislá 6 V žavící vynutí, která bude následně možno zapojit buď to sériově pro 12 V žavení, paralelně pro žavení 6 V, anebo úplně nezávisle pro případ přímo žavené usměrňovací diody. Opětovné skládání jádra jsem zahájil střídavým vkládáním plechu typu E z obou stran. Vložení posledních E plechů bylo velmi náročné. Poté jsem do vzniklých mezer vložil plechy typu I. Při prvním zapnutí přes ochranu žárovku transformátor poměrně hlasitě vrčel,
ale veškerá napětí dával přesně podle očekávání. Zde zobrazených 575 V je měřeno mezi kraji hlavního sekundárního vynutí a rozdíl proti očekávaným 600 V vytváří úbytek na slabě svítící žárovce v primárním okruhu. Po přimontování konstrukčních dílů se transformátor výrazně ztišil. Primární a hlavní sekundární vynutí jsem připojil z forkovnice a tlusté vodiče žhavících vynutí, u kterých nehrozí utržení, jsem nechal volné. V tomto bodě jsem nechal transformátor běžet několik hodin na prázdno a když se příliš nezahřál, prohlásil jsem jej za hotový. Bohužel mě nenapadlo změřit činný výkon na prázdno, před a po převinutí, abych zjistil, o kolik se zvýšily ztráty na manuálně poskládaném jádře oproti tovární výrobě. K výrobě šasi jsem použil hliníkový plech o síle 1,5 mm. Pro omezení poškrábání a lepší viditelnost geometrických rovnoběžností jsem si plech polepil souměrnými pruhy lepící pásky. Následně jsem si narýsoval a vyvrtal jednotlivé otvory. Vedle otvorů pro patice elektronik jsem vyřezal metrické závity pro jejich uchycení. Následně jsem plech ohnul a odstranil lepící pásku. Po přišroubování transformátoru patice jsem připojil žavení. Protože jsem použil nepřímo žavenou usměrňovací diodu a všechny elektronky měly žavení na 6,3 V, zapojil jsem obě sekundární vynutí paralelně. Díváte se na první zapojení žavení, které jsem ale následně trošku přepracoval za účelem odstranění síťového brumu. Konkrétně šlo o změnu natažení žhavícího napětí k magickému oku, abych neměl tolik střídavého elektromagnetického pole okolo předzesilovací triodu a potenciometru hlasitosti. Dostáváme se tedy k samotnému zapojení. Jako základ jsem použil zmiňovanou publikaci pana inženýra Vlacha, na které se mi líbilo jednoduché obrácení fáze signálu bez použití třetí triody. Obrácení fáze je nutné pro koncový stupeň, protože každá z výkonových elektronik zpracovává jednu půl vlnu a když se jedna pootevře, musí se protilehlá přivřít. Princip je takový, že střídavě spínáme minus do dvou krajů vynutí, jehož střed je připojený na plus. Kdybychom sepnuli oba kraje najednou, tak by se magnetická pole vyrušila a do reproduktoru by se nedostalo vůbec nic. Protože ale můj výstupní převodník neměl odbočky na primárním vynutí, musel jsem trochu upravit zapojení zpětné vazby pro použití samostatné cívky. Na břišky G2 tedy přivádím kladné napětí a zapojením zpětnovazebního vynutí se vždy na jedné straně toto napětí zvyšuje, mezi tím co na druhé se snižuje. Tady bych chtěl zdůraznit, že záleží na orientaci vynutí. Pro ověření účelnosti této úpravy jsem taky zkusil zpětnovazební vynutí úplně odpojit a zesilovač po tomto zásahu skutečně hrál těžší. Funkci usměrňovače jsem už trochu naznačil při popisu transformátoru. Jeho základem je dvojitá dioda EZ81. Oproti křemíkovým diodám, na které jsme zvyklí, si nemůžeme dovolit tak velké pulzní přetížení při nabíjení kondenzátoru a katalogový list každé diody nám říká, jakou kapacitu lze bezpečně použít. Zde je to konkrétně 50 mikrofaradů, a tak jsem použil kondenzátory celkové kapacitě 47 mikrofaradů, a to ještě s filtračními odpory. Kvůli větší napěťové odolnosti jsem dal dva do série, což sníží kapacitu na polovinu. Také tohle vyžaduje vyrovnávací odpory, které kompenzují drobné výrobní nepřesnosti kapacit a zabrání přebití nebo přepolování jednoho z kondenzátorů. Dál jsem do zapojení přidal indikátor vybuzení s magickým okem EM84. Hodnotu rezistoru v katodě jsem experimentálně odladil tak, aby bez signálu svítil na krajích zobrazovače dva tenké proužky. Velikostí tohoto rezistoru určujeme velikost záporného předpětí na břížce, a tedy svítící šířku pásku. Existují zapojení s křemíkovou diodou, které se obejdou zcela bez tohoto rezistoru, ta jsem si ovšem zakázal. Žhavení jsou tedy všechna spojena paralelně a jeden z vodičů je připojen na šasi. Potom to poskládání zesilovač fungoval, ale bez signálu byl slyšet z reproduktoru poměrně silný brum, a zesilovač byl extrémně náchylný na jakékoliv rušení. Bylo v něm slyšet zasnutí či rozsvícení světla a dokonce i známe přerušované vzdučení GSM signálu při přiblížení mobilního telefonu. Začal jsem tedy k různým místům zesilovače připojovat osciloskop, abych zjistil zase jedná o 100 Hz brum způsobený špatným vyhlazením stejnosměrného napětí a nebo o 50 Hz brum způsobený nechtěnými magnetickými a kapacitními vazbami. Když jsem připojil sondu osciloskopu na zem zesilovače, tak bylo najednou ticho. Proč jste mi v minulém videu o transistorovém zesilovači vyčítali spojení země zesilovače s kolíkem zásuvce? Kvůli nebezpečí vzniku tzv. Zemní smyčky, důsledně jsem zde země odděloval a nechtěl jsem je teď spojit. Zkusil jsem tedy použít 220 nanofaradový kondenzátor a ono to fungovalo. Dále jsem před napájecí transformátor umístil frekvenční filtr pro potlačení souhlasného rušení ze sítě a NTC termistor pro omezení narazového proudu při spuštění. Od té doby je zesilovač na rušení citlivý mnohem méně. Tady už se díváme na fotku základního vydrátování zesilovače, kde ještě pár věcí chybí. Vodiče jsem k šasi lepil hliníkovou páskou kvůli mechanické fixaci a odtínění. Oživování jsem zahájil osazením usměrňovací diody
připojené odbočky 200 V a měřením stejnosměrného napětí. Proč bylo vše v pořádku, osadil jsem i zbytek elektronek a do mínusu zařadil místo pojistky 20 W žárovku pro omezení případného zkratového proudu. Při doteku jacku se z reproduktoru ozvalo zabručení a já z žárovky se nezesílil, což bylo dobré znamení. Magioko jsem ještě neosazoval. Tady už se díváte na proces ladění Magioka a zpětné vazby. Po dosažení funkčního stavu jsem kabláš ještě trochu učesal, přidal zmiňovaný kondenzátor, ocínil žhavení triody a natáhl žhavení Magioka jinou trasou. Jack do panelu měl signálovou zem spojenou s krytem, tak jsem si vytiskl izolátor, který mi umožnil ji osadit do šasy. Tady se díváme na zmiňovaný filtr a NTC termistor. Filtr je primárně určen pro komutátorové motory a proto má kondenzátor umístěný na vstupní straně, aby blokoval rušení do sítě. Já ale potřebuji blokovat rušení ze sítě, a proto jsem filtr zapojil obráceně, aby byl kondenzátor až za tlumivkou, a přidal jsem dva další kondenzátory typu CY proti šasi. Před posledním krokem konstrukce byla výroba krytu transformátoru. Ohnul jsem tady další hliníkový plech a s použitím čtveřice menších plíšků ohnutých do tvaru písmene L jsem je na transformátory přišrouboval. Úplně posledním krokem stavby pak bylo vytěšení plastových rožků a podpěrných sloupků pro zamezení poškrábání stolu ostrými hranami hliníkového plechu. Zde je poté fotka celku ze světla a zde zase za tmy. A na závěr bych vám ještě rád předal jednu zkušenost, a nebo chcete-li Murphyho zákon. A sice, že pokud jste s hudebním projevem svého zesilovače spokojení, tak nikdy neměřte jeho efektivní výkon. Já jsem byl ovšem tak hloupý, že jsem si tento parametr pro účely videa změřil. Přestože na plnou hlasitost nedokážu zesilovačem vydržet v jedné místnosti, vyšel mi výkon pro 6-ohmové zatížení neuvěřitelných 2,4 W. Protože se ale jedná o jednokanálový zesilovač a já mám ty 6-ohmové bedny dvě, tak si můžu trochu pohrát s impedančním přizpůsobením zátěže. Zopakoval jsem tedy měření pro 12 ohmů, což by znamenalo sériové zapojení obou beden a najednou mi vyšel činný výkon přes 4 W. Kdo věří nálepkám na počítačových repráčích ze supermarketu, ten se mi za takovou hodnotu vysměje, ale pro domácí poslech je hlasitost dostatečná. Dle mého subjektivního vnímání mi přijde, že tento zesilovač hlasitější než můj transistorový zesilovač 2x8,5 W a že jeho zvuk mnohem lépe prochází přes zavřené dveře či za roh. Opět bych chtěl zdůraznit, že tyto poznatky jsou jenom mé subjektivní vnímání, které je nejspíše ovlivněno mým vztahem k čerstvě dokončenému projektu a také přidanou estetickou hodnotou elektronek.